Vole, mluví na playback. Vole, furt hraje ta písnička, kdo tady hraje? To je playback, hej lidi. To je playback tohle, no podívejte se na ní. Podívejte se na ní, je to playback. To je hnus. Měla byste se za sebe stydět, tak asi tak nějak to vypadalo. A vítejte u mého prvního dabovaného videa pro můj kanál. A já jsem vlastně v podstatě nikdy neudělal dabovaný video a nemám v plánu to dabovat tak, jako co jsem říkal, protože už si všechno nepamatuju, ale pamatuju si samozřejmě začátek. Každopádně dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví QR3 a Groot se svojí lidí společnicí u dalšího dílu Skyrimu, tentokrát úplně jinak, ale úplně jinak, bez zvuku ze hry a bez originálního zvuku, který jsem mlil já, protože originální zvuk, který jsem mlil já, prostě zmizel. Zmizel, řekněme to takhle, ti, co to nestihli nebo neviděli pátky s QRem nebo neviděli originální video, který jsem tady tu nahrál, abyste to mohli slyšet, jednoduše se jednalo o velmi nepříjemný zvuk, který tam vzniknul po renderu z jakéhosi divného důvodu, nevím proč, ale prostě se to stalo. A jednoduše to video bylo ztracený, protože já hned po renderu jsem šel vymazat soubory z Frapsu a hned jsem to šel uploadovat. A když jsem to uploadnul, šel jsem upravovat poznámky, abych tam dal nahoru ty poznámky, že jo, Skyrim, předchozí další díl, skip intro a tak dále, tak jsem to najednou slyšel, říkám, co to je v celém videu. A bohužel to bylo v celém videu. Takže tak, to je jenom tak pro vysvětlenou, co se děje, proč tady to dělám, proč je to takhle. Ještě mi teď napadlo, že bych mohl dát na pozadí aspoň nějakou hudbu třeba ze Skyrimu, protože tu mám všechnu stáhlou, takže uvidíme. Třeba to tam hodím, třeba ne, třeba z jiný hry, ale uvidíme, jak říkám, uvidíme. No, každopádně, co se tady děje? Já jsem šel plnit dál ten úkol, který jsme dělali v minulém díle a musel jsem si promluvit tady s tím frajerem. Já potom udělám děsnou chybu, která se mi potom celkem vymstí, jako ne nějak úplně příšerně, ale stížil jsem si to docela, jsem si to stížil tady tím způsobem. By the way, jak se vám líbí můj rámeček kolem webky, jsem si udělal sám. Lidi se mě pořád ptají, jak si dělám ty rámečky a takyhle blbosti grafický, i třeba layout na channel a tak dále. Všechno je to přes Photoshop dělaný, všechno to dělaný přes Photoshop, nehledejte v tom žádnou magii, rozhodně jsem nelusknul prsta a neřekl jsem rámeček a ten rámeček nevyběhnul mi na tom na ploše, to rozhodně ne. Tohle si všechno dělám sám ve Photoshopu, aspoň si teda snažím, aby to nějak vypadalo. Doufám, že to nějak vypadá. Jestli ne, tak šarápa můžete jít pryč jako. Ne, samozřejmě grafika je jenom takový pozlatovátko, který vůbec není potřeba. A co já tady dělám? Já mu dávám v podstatě všechnu svoji výbavu, protože na tu oslavu, na kterou se mám dostat, infiltrovat, tak nesmím na sobě mít svoje šaty. Takže já jsem mu dal vlastně všechny svoje zbraně a všechnu výbavu. A tady si nemůžu stoupnout, protože jsem přizapomněl, jaký je tlačítko pro zvednutí se z toho a mezi tím jsem ukradl nějaký kotlík, jo. Když se sledujte, co se bude dít. Stráže mě zajmou, já jsem si říkal, sakra, jo, tady ti zaplatím tady to a všechno bude OK. A on mě vzal prostě do vězení a to prostě jsem to nechtěl takhle, protože by mi vzali všechny kradené věci, že jo, takže jsem si to znovu načetl a šel jsem tam znovu. Tady frajerka zpívala drakorozenýho písničku, takže jsem tam trošku tancoval v pozadí. A říkal jsem jí, ať zpívá dál, protože ona tam měla taky divný pomlky, bez hudby to znělo tak divně. No tam fakt zpívala bez hudby frajerka. To bych nedal třeba. To bych já nedal zpívat bez hudby. A zase jsem začal tancovat samozřejmě můj legendární tanec ve Skyrimu, který jen tak někdo neumí. Dobře, no zvládnu ho všichni, zvládla by to je moje 7letá, ne? Blbost. Je 13letá sestřenka, teda se úplně ztrácím v těch, jak to rychle letí. No, jak jsem vyšel ven. A já jsem to vlastně ne, já jsem to skipnul úplně. Aby si nemusel zase prolézat celým tím, co jsem mu dával. A tentokrát jsem mu dal jenom zbraně. A myslel jsem si, že oblečení si můžu nechat svoje. Jenže to bohužel nebyl ten případ. A až dojdu za Delfínou, tak mi řekne, že takhle na tu oslavu nemůžu přece. Takže jí budu muset dát všechno svoje oblečení. On by to tak nevadilo, jenže ten háček je v tom, že všechno, co jsem dal tomu frajerovi, tak to on potom dá do truhly na té oslavě. Co jsem dal Delfíně, to zůstane u ní. Takže v podstatě Delfína bude mít všechny moje věci, úplně všechny, schované u sebe. Všechno, co jsem měl u sebe navíc, než jsem odjížděl na tu oslavu. Takže kdybych já jemu dal svoji výbavu, kterou jsem chtěl mít na sobě, tak jsem si ji na té oslavě na sebe mohl dát. Jenže to se nestalo. Takže já jsem na té oslavě musel být pořád v tom slavnostním oblečení. Což byla taková chybička, no, ale nedá se nic dělat.
musel jsem to tam nějak přežít a nakonec teda jsem se s tím snad nějak vypořádal. Už já vím, pořádně nevím, tyjo. Tak bejváte, já vždycky natočím video a pak když jdu dělat to intro, jako na začátek dávat nějakou tu zajímavou část, tak už si nepamatuju, jaká část a kde byla zajímavá. Takže to vždycky hledám a snažím se najít něco rychle. Mě proto tam někdy dám plnou blbost. No přesně tady je ta část, kdy si promluvím s Delfínou a ona mi samozřejmě řekne, ty nemůžeš takhle jít prostě, všichni tě poznají, že jsi Groot, ten pitomý drak rozenej, který ho vůbec nechápu, úplně je to celý na nic, jo. Tady máš společenský hadry a to na sebe hoď. Ale víš co je smůle, ani ty svoje věci nemůžeš mít u sebe. Musíš mi to všechno dát. A já pak zdrhnu. Zdrhnu a už mě nikdo neuvidí. A já, OK. Jak myslíš? Ne, teď si na sebe musím dát to. Ty věci, co mi dala. Což jsou ty společenský. Já jsem myslel, že to budu tady muset chvilku hledat, ale nakonec se to jmenuje, že jo, všechno společenské boty, šaty a tak dále. Takže to nebyl problém. To na sebe hodím a musím vlastně sundat všechno ostatní, což jsem si na poprvé neuvědomil. Nechal jsem si na sebe masku a tak dále a myslel jsem si, že všechno OK, že už můžu jít a ona... Takhle nemůžeš jít. Jenom kvůli masce a prstínkům a takovýhle věci. No, takže jsem to teďkonc... Jsem na to teďkonc přišel, aby si to sundat. Jdu si sundat ten zbytek, což jsou tady ty nárukávky, prstýnek, prostě nevěděl, že jo, masku, náhrdelník a teď už jsem ready. A ona, tak jo, tak já se tu postaram o všechno i tvýho koně. A jestli mě neuvidíš, že přijedeš, tak máš teda hodně velkou smůlu. A já, dobře, pustím se do toho a ty si dělej, co chceš. Protože získat věci v téhle hře je tak jednoduchý, že si to klidně můžeš všechno nechat. Ne, to jsem jí neřekl. Protože to tak jednoduchý není, tomu abych získal to, co mám, to trvalo přes 20 dílů. By the way, mě překvapilo, kámošovi se strašně, o strašně, já nevím, jestli strašně mě neříkal, že se mu to strašně líbí, ale prostě myslím si, že se mu líbí můj let's play na Skyrim, protože on Skyrim ještě nehrál a chce si ho pořídit a on jemu vůbec nevadí, že má třeba spoilery. Takže se na to vždycky dívá, když s ním telefonu třeba a to vždycky se mnou diskutuje, co tam dělám. A ptá se mě na různé věci ze hry, protože já už tu hru dohrál. Většina lidí si myslí, že mi strašně bude spoilovat. Jako když tam přiletěl ten Alduin, ten drak, tak mi lidi psali do komentářů, nechci ti moc spoilovat, ale ten drak je jako hlavní boss nebo něco takového. Já už jsem tu hru dohrál, takže už to všechno vím, takže se nebojte, že mu budete spoilovat. No ale kámoš, ten tomu to vůbec nevadí, ten už se podíval na všechny konce Resident Evil 6. Přitom on jako Resident Evil rád hraje a určitě 6 bude chtít hrát, ale prostě se podíval na všechny konce. Já bych to prostě neudělal, já bych se nemohl podívat na konec hry, než to budu hrát. Ale to je takový to překvapení, to co vás překvapí, tyjo, když to hrajete. A přesně, když někdo dělá let's play a už to všechno zná, tak není překvapený, je to takový, nevím, takový jiný, no, takový jiný to je. Člověk už ví, co dělat, jako samozřejmě má taky nějaký svoje kouzlo, protože člověk už ví a lidi si takhle nelámou hlavu, bože můj, ten je blbej, proč dělá tady to, ale... No, já mám radši, když hraju něco s překvapením, třeba Zaklínače nebo takhle, i ten Skyrim, to je nekonečná hra, tam se vždycky stane něco jiného, takže pro mě je to pořád překvapení, i když už jsem to dohrál kdysi dávno, dalo by se říct, že kdysi dávno jsem to už dohrál, no. Já jsem to nehrál nějak extrémně moc, já jsem to jenom dohrál a pak už jsem to dál nehrál, proto jsem chtěl původně dělat hlavně vedlejší úkoly, ale řekl jsem si, že už by bylo na čase udělat nějaký ty hlavní. Já jsem si tady v skutku z začátku nevzpomněl, že tohle je ten borec, který musím dal ty věci. Tady jsem si od něj vzal pití, dostal jsem víno, nebo brandy. A potom je tady, tak se do toho pustme a on, proč si to neřekl, ne, tak pojď a já ti otevřu dveře, které odtajní tvé největší touhy. A já, prosím, nedělej to, teď to všichni uvidí. Než to uděláš, tak já budu muset všechny nalákat někam pryč. No a to je teďkonc můj úkol. Já musím najít někoho, kdo odláká pozornost, jelikož můj tanec to nezvládne. Tak tam budu muset hledat půl hodiny hledat někoho, kdo odláká pozornost. Samozřejmě je to ten nejnenápadnější člověk v celém sále. Co jiného by hledal, že jo? To je normální. Tady si vlastně pokecám s těma hostama, co tady jsou. Tohle to není host, to je pořadatelka té akce. A tam frajerka vzadu nějak divně stepuje. Ale abych to pověděl to s tím kámošem, tak já bych ho chtěl jenom takhle pozdravit, protože on se tady na to možná bude dívat, těžko vříct. Takže zdravím tě, Garo, díky, že se díváš na můj let's play a díky všem, že se tady na to vůbec díváte.
Já prostě nevím, jste borci všichni, jste všichni borci, vaše komentáře a lajky prostě mě ženou dál, dělám tady ty videa. Mě to strašně baví, strašně mě to baví a pro čím víc lidí to dělám, tím víc mě to baví a tím doufám, že i kvalita těch videí bude postupně stoupat ke hvězdám a možná ještě dál, no dobře, to ne. Ke hvězdám asi těžko. Nevím, jestli se třeba někdy dostanu 50 000 odběratelů, možná za 5 let. Kdo ví? Třeba jo, uvidíme. Ale o tom jsem teď vůbec nechtěl mluvit, to se úplně schyluje k nějakým jiným věcem, ne k té hře, panebože, když ono teď tam není nic moc o čem mluvit, protože já tady si probírám něco s tou frajerkou, protože já tu pořád hledal, snažil, myslel jsem si, že třeba ona by dokázala nějakým způsobem odlákat pozornost. No musel jsem zkoušet, protože jsem si nebyl jistý. Ale co jsou to, jak tady ta frajerka říkala, že musí rozdávat i v ostatním dopřát toho přepichu, tak je to, tak jsou to lži, protože když jsem si šel pro druhou láhev brandy, tam za tou frajerkou, tak mi řekla, myslím si, že už máš dost. Přitom jsem ani nic nevypil. Jo, dostal jsem jenom jednu láhev. No, jenom jednu láhev, co si budeme povídat. Jedna celá láhev. Pro jednoho člověka je docela hodně, když to tak vezmeme z logického hlediska, ale ve Skyrimu je to prd. Takže bych mohl dostat aspoň 3 lahve. A tady právě přichází ten moment, kdy já jsem na ní kliknul a hudba hrála dál a já what the fuck. To je playback, já to vím. Podívejte se na ní, hraje na playback, to je hnus. No jo, no. Bylo to fakt divný. A takovýhle věci ve hrách mám nejradši, když se stanou takovýhle fakt nečekaný věci. Člověk na to musí vždycky nějak reagovat zajímavým způsobem. Potřebuješ klíč, nemám klíč, do prčic, ty máš klíč? Ne, ty asi ne. No, už jsem toho člověka viděl, který odláká pozornost, tenhle to rozhodně není. A on si ho špatně všimnete, on tam tak sedí na lavičce chudák sám, s hlavou sklopenou jako největší odpaďák asi ne, já se nabiju. Takhle konstantně mluvit, to je docela náročný, tyjo. Se nedivím těm učitelům, že si vždycky přinesou kafíčko nebo čajíček do třídy. A pak nadávají nám, že pijeme, protože my nemluvíme, že? No a tak to už se mi dlouho nestalo, že by učitelé nadávali na to, že pijeme. To bylo naposledy na základce. Tam jo, tam to řešili. Nebudete pít při hodinách, zdá se vám to normální, co pak já tady piju? No nepijete no, tak co máme dělat, máme prostě žízeň, víte co no. Tak to chodí na základ. Základky jsou nejhorší prostě. Základky jsou na učitele nejhorší. Střední už byl lepší prostě podle mýho. A vysoká vás už vůbec nikdo neřeší. Si můžete dělat, co chcete. Dokud prostě chodíte do té školy a jste na tom a těch přednáškách a tak dále, tak je to všem jedno. Ale ty přednášky ani nemusíte chodit, když si myslíte, že to zvládnete bez nich. Je to prostě tak, no, vymyšlený. A nikdo vás to neřeší, když nepřijdete do školy, tak po vás nikdo nechce omluvenku, je to vaše vlastní věc, když jste nepřišli na přednášku. Což je cool. To je cool. Na střední pořád ještě omluvenky řeší. A řeší tam rodiče prostě, když u vám je 19 třeba. Prostě rodiče všechno na střední schůzky musí přijít. No jo, no. Tady ten král, teda král, on vypadá jak král, on mi strašně připomněl o to Weasleyho velkýho, jestli víte, o kom mluvím, z hry o Pottera, toho otce Weasleyů. A fakt mi ho strašně připomněl, neříkejte mi, že ne, prostě já jsem o tom i tam mluvil. Mi ho strašně připomíná. Tak prostě celkově úplně. Nevím proč, možná, že se úplně pletu a on vůbec nevypadá, možná vypadá jako Arnold Schwarzenegger, ale mě prostě připomíná Weasleyů otce. No a třeba umí kouzla. No třeba jo. A bohužel mi žádný neukáže. A vidíte toho borce u jeho pravýho ramene? Jako z našeho pohledu pravýho? Tak to je přesně ten, který má odvíc pozornost. Tak divně na mě teď kouká. Toho jsem si ani nevšiml. Jak na mě kouká, co ten týpek chce, tyjo. To je hrozný, nechtěl by mi dát aspoň kůzek chleba? No, asi ne. No, teď se k němu myslím dostanu. Ne, nejdřív k ní, teď k němu. V životě by mě nenapadlo, že zrovna on odběre pozornost. Co tady člověk musí udělat, aby dostal kapku pití? Přesně tak, to jsem si říkal taky. Jsou to škrti. Oškliví. Oškliví škrtiska. No, frajer mi řekne, že ne. Já mu dám tu flašku vlastně. A on mi řekne, že
potom, že, že lepšího člověka na tu práci, na odvedení pozornosti jsem si nemohl najít. Říkám, OK, dík, to jsem šťastný člověk, že jsem tě našel. A on jde, on bude. Vlastně pro mě můžeš něco udělat. Přesně tak. On se zvedne z té lavičky a opilej tam za něma půjde. Ne, nedělal takovýhle věci, ale je něco tomu podobného. May I have your attention, please? To bylo jak král, tyjo. Zvedne se, cinkne do hrnečku. No, já tady mám za čím cinknout. May I have your attention, please? A všichni najednou stichnou a zhlíží na toho krále. Tak nějak to teď bude vypadat. Když on jenom nějaký před... Pozor všichni, dobře. To nebylo may I have your attention, please. Můžu vás požádat o pozornost. No, všichni tam vlezou a my se konečně dostaneme sem. A za chvilku si dojdu konečně pro své věci. A mi to ukazovalo nějaký pantofle na poličce. Ale přesně tady se teď dozvím tu věc, prostě, že kdybych já jemu dal to oblečení, co jsem chtěl mít tady na sobě, tak jsem si ho tady mohl vzít z té truhly, kterou tady pro mě má připravenou. Jenže bohužel já nečtu věci, že jo, já nedávám pozor, to všichni víme už z toho. Z zaklínače, tam taky občas nevím, co mám dělat, když je to úplně jasný. Tahle farérka chtěla dělat potíže. A nakonec jí to rozmluvil. Já jsem jí tu chtěl udělat samozřejmě bordel, protože to je to, co já dělám, ale bohužel strop je moc malý. A teď mě nechtěl pustit dál. Já už tam ty svoje věci viděl, chci je, vystřel ti říkám. Jo, dobře, šarap prostě, vystřel, já tam musím jít, tak, otevřu truhlu, tak, seberu si svoje věci, já tady mám všechny svoje zbraně, které jsem mu dal, a luky a šípy. No, co mi chceš ještě říct, já na tebe prdím asi, kamaráde, už nic nepotřebuji, ještě se podívám tady dozadu, jestli jsem na nic nezapomněl, já už zpátky nemůžu, dobře, tak nic, tak jdeme no. Tak jdeme do dveří a uvidíme, co tu na nás čeká. On už mě viděl? Ne, bože můj, já jsem takový vůl. To není možný. On už mě viděl. Tak jo, tak počkej, uvidíme, kde je silnější kouzelník, co? Co ty na to? Kde je silnější kouzelník? Kde je teď silnější kouzelník, frajere? Já. Neřekl jsi to? Řeknu to já. Já jsem silnější kouzelník než já. What? Já jsem silnější kouzelník než já? Co je to za blbost? To je jedno. Prostě vždycky budu silnější kouzelník než kdokoliv. Dobře, kdokoliv asi ne. Takový super magický draguier by mě mohl získat. Získat? Ne, získat mě nemůže. Daj! Jo, tak ty si budeš dělat protekci, kamaráde, ale víš, co já mám? Já mám ještě zbraně, takže si to budeš dělat dlouho. Mě naštveš a vytáhnu zbraně. Ježíš, přestaň s tím už. No, konečně, musí si to. A teď fatality. Ne, ještě ne, ještě máš do životu. Ne, mě došla mana, pane bože, já se tady divím, proč mi to nejde. Mě došla mana, pane bože, to je hrůza. To je co, dokážu komentovat i to. I záznam. I když tak nějak vím, co se stane, no. Takže to není žádný zázrak. Žádný super 8 zázrak. Prdio, taky rukavice, viděli jste to, protože jsem si je neznal, vypadaly pěkně. Jenže já mám lepší rukavice, no, to je ten problém. Já třeba najdu spoustu super věcí, ale ty moje věci, které mám, tak mi slouží líp. Takhle to řeknu. Já bych samozřejmě to možná mohl odčarovat a potom očarovat tu věc, kterou jsem našel, ale já pořádně nevím, jak to funguje ještě. A nechci si s tím moc hrát. Mně to stačí, já nepotřebuji, abych si lesknul. Mně stačí, že to prostě dělá tu svoji práci. A taky jsem si uvědomil, že já se mám ještě vrátit pro ten řev z toho, z předchozího dílu a ještě si koupit ty kouzla. No jo, to taky snad někdy uděláme, snad si na to někdy vzpomenu, protože já vždycky jdu natáčet Skyrim a úplně zapomenu na to, že mám něco taky udělat. No, znáte mě. Vždycky, vždy nepřipraven do natáčení. Jediný, co udělám, je, že zapnu hru, zapnu Audacity a zapnu Fraps a jedu. A ještě, a teď konce ještě webku vlastně. No, je to šílenost. Tady jsem schovaný. Tady jsem schovaný před těma šípama, nevím, jak mě viděli, ale snaží se mě tam zabít šípama. Jsou to prostě borci. A já jsem myslel, že mě nevidí, že mě třeba přestanou, že po mně přestanou vědět, ale bohužel ne.
V jedné ruce dřímám meč a v druhý oheň. A jdu do toho. Jump and die, die, die. Přesně takhle jsem to nějak znělo. Die. Takhle jsem řval. Řval jsem, ale přitom jsem neřval na hlas. To je co? No tak někdo neumí. Dobře, umí to všichni. Ach jo, zase nejsem perfektní. A Tronach, s tím jsem si zrovna moc hrát nechtěl, ale tady jsem si uvědomil, kamže tu mám vlastně jít. Měl jsem jít tam do těch dveří, takže jsem musel projít kolem Atronacha, už mám půlku jenom životů. A problém je, že já, jak jsem dal, prostě mi zmizly všechny věci a nemám u sebe ani ty elixíry, které jsem u sebe měl. No tady to vypadá, že to ještě přežiju. A ještě jsem chtěl zabít tohle týpka, nevím proč ho zabijem, proč jsem prostě neodešel, ale pravděpodobně jsem je chtěl vylutovat, zkusit. No a tady jsem skoro mrtvej. A tady už jsem šel rychle za lektvárkama, že jo, a tady nic. Tady zdaleka vůbec nic, a já jenom what the hell, musím zmizet, dělej, proč? To mě fakt naštvalo tady to. Da helmet. No a tak jsem zase na začátku, jsem si myslel, že mi to třeba hodí někam úplně někam do háje. No a zase sotva jsem vylezl, tak už mě viděli, nevím sice teďkonc kdo, protože jak si můžete všimnout, jsem zase v ukrytu a když vylezu, tak prostě se otevře to očíčko. Asi mě odhalil sníh, nevím, vždycky odhalujou divné věci. Naštěstí tady nebyly sobové, no ten už mě viděl, takže už jsem prostě v hajzlu. Já už na to úplně prdím, beru to tady sprintem rovnou do těch dveří. Ještě, že mě nemůžou pronásledovat do dveří. To by bylo až moc příšerný. No tady samozřejmě jsem se dostal do další místnosti a přede mnou je hned přítel, který teďkon zemře. Mně se líbí, jak o mě nevěděla hned, jak jsem se tam plížil. A padne jak nic. Já jsem si uvědomil potom, že mám u sebe ještě silnější zbraň. Nevím, proč po mně šel tady ten týpek, protože ten se tam s nima hádal a pak najednou šel po mně. Asi si myslel, že se s nima hádal o nějaký majetek nebo co, takže si myslel asi, že když jim pomůže, tak mu ten majetek vrátí nebo tak něco, těžko říct. A tady ten frajer mě štvou prostě ty mágové s těma štítama. Nemůžete na ně kástit kouzla. Chtěl bych nějaký kouzlo, který odvolá štít. Prostě by se ten štít obrátil ještě proti němu. By zdvojnásobil sílu mých kouzel, viděl jsi to, jak chargeoval, toho jsem se ani nevšiml, jak se ke mně rozeběhnul, ne frér. Tady mě myslím i zabil mě. To je vždycky tak naštve. Přesně kvůli to, tady jsem mluvil o tom, že kdybych tomu frajerovi dal to brnění, tak jsem mohl mít svoje brnění a nemám ho, takže to je prostě úplně na nic a prostě jsem to celý podělal. No, tak nějak, jako vždycky, že jo, jako vždycky, QR už znáte, ne? Pokud ne, pokud vidíte tohle video jako první a díváte se ještě sem, no co se divím teda, tak jako se běžte podívat na předchozí díly Skyrimu. Protože, nebo Skyrimu, nemusíte jenom Skyrimu, můžete se dívat i na předchozí díly třeba Zaklínače, nebo tak se rozvíjte prostě o mě nejvíc asi. Kdo mě sleduje čas dlouho už, tak o mě ví. No a tady jsem se schovával, protože mě zase zjistil, že jo, zase ví, že tam jsem. Vidíte tu červenou tečku na té minimapce, tak teď on zmizla už zase. Tak přesně tyho jsem se jenom schovával, aby mě neviděl frér, ale zase se mi zvýšilo plížení, takže to je super. Aspoň něco z toho dobrýho vzniklo. Tady zase mě frérka viděla, tak já se schovám znovu, když se ke mně rozeběhla. A tam zase přijde a zase nic neuvidí, tak řekne jako vojáci v Metal Gear Solid. A já se teď už fakt naštval a šel jsem po ní. Tak jsem to neřešil. Vlastně chcípne. Tak, to by bylo tady to. Další frajer. Taky půjde dolů samozřejmě. A teď už mě myslím nezabijou, to by bylo hodně stupid. Tady jsem chtěl zvednout a jak jsem zapomněl, jak je to tlačítko zase. A vždycky tady těch krizových situacích, kdy jsem vážně vystresovaný, zapomínám na tlačítka úplně. No a už jsem se na něj naštval, prostě jsem ho chargenul a jdu ho zabít. Což by mi mělo vyjít, doufám. By bylo zase skandální, kdyby ne. No jo, ty brio, tohle se mi líbilo. Chudák. To se mi pak líbilo, tady ten critical hit, ano. Všichni víme už z Borderlands Let's Play, že kritikály jsou critikály už. To se mi fakt líbilo, ale to, co provedl, to fatality. Já jsem sebral ty nejdražší věci, co měl u sebe. Ten hábit nevypadal špatně. Já jsem říkal, že jsem si ho mohl vzít, jako.
to, ať mi tam nepíšete, proč jsi nevzal ten hábit, byl tak dobrý, rozumím, že to bylo lepší než to tvoje oblečení. A já jsem říkal, že když už mám tady to na sobě a jelikož na mě moje věci čekají, tak nebudu zbytečně brát další blbosti, které potom stejně nevyužiju, ani bych je neprodal, protože když dojdu k nějakému obchodníkovi už konečně, tak ani nemá dost peněz na to, abych prodal u něj všechno. Tady jsem se jí snažil zvednout a povedlo se mi to. Já občas dělám takový kraviny úplný, a mě to prostě baví si s tou hrou hrát. O toho jsou hry, ne, abyste si s nima hráli. Tady jsem, myslím, všechno sebral. Tady jsem se vlastně dozvěděl poprvé, protože já jsem to nějak nesledoval, co v tým si mám udělat. Jsem se dozvěděl poprvé, že tu jsem kvůli nějakým pitomým svitkům a spisům, takže to mě docela naštvalo. Takovýhle trápení kvůli takovým blbostem. A tady jsem to litoval toho, že nemám u sebe ty šperháky. A nakonec nějaký najdu, ale stejně spoilers, teď konc, kdo to nechce slyšet, jestli to odemknu nebo jo, tak na 10 sekund si zakryjte uši. Za 3, 2, 1, teď. Že stejně tu skřínku neotevřu, protože je to na expertní zámek a tak vytuněný odemykání ještě nemám. Tak ty, co mají zakrytý uši, se můžou odkrejt a můžete pokračovat dál ve sledování a poslouchání mých blbostí, který do toho asi pravděpodobně vůbec nesedějí. Ale já bych to mohl komentovat tak, jako že to teď zhraju, ale proč bych to dělal? Je tam ta webka, že by to tam stejně vůbec nesedělo. By to bylo hodně, hodně zvláštnější než tohle. Takhle je to, jako kdybych fakt sledoval někoho hrát a snažil se přesto komentovat, by bylo divný, pane bože. Ne, prostě sleduju sebe a snažím se to nějak vyplnit něčím, abych to z videa nenahrál úplně bez zvuku. To by bylo úplně blbý. A proč tohle s to vůbec dělám? Protože já už úplně vidím, jak se tam objeví nějaký ten rejpalský komentář. Proč tohle sem vůbec dáváš? Když to stojí úplně za nic. Proč to sem vůbec dávám? No tak na to jednoduchá odpověď. Mně přišlo prostě líto, abych ztratil jeden celý díl Skyrimu, když jsem toho docela dost udělal, jako. Jo, posunul jsem se v misi a v předchozím díle vlastně jsem skončil v tom městě a najednou bych začal další díl uprostřed téhle mise. Mně to přijde prostě jaký divný, takže aspoň se můžete dívat, co se vážně stalo. A já se to budu snažit nějak přibližovat a vyplňovat aspoň mým komentářem, aby to nebylo úplně nudný. Bez zvuku nebo s tím nepříjemným zvukem. No a tady je další spis, další kravinu, kterou jsem měl sebrat. A tady si všimnu borce, který je tu přivázaný. Jsem ho chtěl pustit, samozřejmě ho i pustím. A on mi nakonec snad nějaký pomůže? Ne, nepomůže, já jsem mu řekl, ať odejde, ale čeká tam u toho, u padacích dveří, protože jsou zamčený. A vlastně říká tam, že viděl, jak tam táhnou stráže mrtvoly nebo něco takového, takže on tam teď musí víc cesta ven. Takže já jsem ho poslechl a vím, kam mám jít, ale nemůžu najít klíč, budu tady hledat klíč, ještě se pokusím odemknout tam tu skřínku, kterou jsme viděli. No to už jsme v 27. minutě, to utíká docela rychle, ani se mi nezdá, že mluvím tak dlouho, to je hrozný, tyjo. Utíká hezky tak rychle, i když hraju. A pak tyjo, nevím, jak dlouho natáčím. A naštěstí teď, jak natáčím tu webku, tak se vždycky můžu podívat, jak dlouho už ji natáčím, protože tam je to vidět. Přes ten program, přes jaký to natáčím, já se teď z rychlosti podívám. Lenovo YouCam, ten program jsem tam měl už v notebooku nainstalovaný, když jsem nainstaloval poprvé Windows tam, tak už to tam prostě bylo, to Lenovo YouCam. Přesto já natáčím webku. Se strašně lidí ptá, tyjo, čím natáčím třeba webku, nebo jak to do toho videa dávám, nebo přesně na ty rámečky, jak si je dělám. To podle mě takový, nevím, otázky, divný, když už mám webku, tak musím vědět, jak ji natočit, ne? A když ne, tak si vyhledám na Google prostě. Mě zajímalo, jestli prostě takyhle lidi, já proti ním nic nemám, jako jo, mě to jenom přijde komický, jestli tyhle lidi opravdu čekají tak dlouho, dokud jim ten, kterýho se ptají, neodpoví, nebo jestli fakt neskusí si jít najít na tom Google odpověď. Je prostě pak jestli čekají tak dlouho, dokud mu ten člověk neodpoví, jinak jsou úplně ztracený. Mě by to strašně zajímalo, jestli fakt to takhle je, nebo fakt jestli potom zkusí aspoň něco vyhledat sami. Mně to přijde úplně divný. A samozřejmě já odpovídám, mi to nevadí jako odpovídat na takové dotazy. A když už se to občas opakuje, třeba 10krát se mě člověk zeptá na jednu a tu samou věc, tak mě to docela naštve. To musím říct, že jo, protože člověk
prostě nemůže takovýhle věc tolerovat. Já jsem tady úplně se rozčiloval u toho odemykání zámku, protože já jsem strašně rychle frustrovaný. A když něco opakuju hodněkrát a furt to nevychází, tak mě to fakt naštve. Fakt, že mě to naštve. Ale já jsem to vážně chtěl odemknout. Já jsem hrozný člověk někdy, no. A to se netýká jenom her, to se týká i normálního života. Já nevím, dejme tomu, že bych něco kreslil a teď bych musel perfektně nakreslit hlavu, což by se mi nikdy nepovedlo, ale já bych se fakt snažil. Tak bych se tak vyfrustroval, že bych ten obrázek zahodil, prostě zmačkal, zahodil, kvůli pitomýmu obličeji bych se na to úplně vybodnul. Kvůli tomu jsem třeba přestal hrát i spoustu her, protože jsem se nemohl dostat přes nějakou část, tak jsem prostě přestal hrát. Na to byl můj kámoš zase strašně obdivuhodnej s tím, že prostě on umřel, mu to nevadilo, on se prostě načetl znovu a jel dál, nebo jel od toho, kde to měl naposledy uložený. Vůbec ho to netrápilo, já bych prostě umřel u toho. Si radši zapnu jinou hru, nebo se jdu dívat na nějaký video, nebo něco. Takže tak no, takhle je to se mnou. Jsem rád, že v tom Skyrimu se nemusíte tolik s věcma trápit. A já teďkon, co já dělám, já hledám právě ten klíč k těm kopkám, myslím už, jo, tady k těm, potom potřebuju klíč. A já vůbec nevím, kde ten klíč je, nemám tucha, prohledal jsem všechny mrtvoly, myslím si, že žádná u sebe klíč neměla, myslím, že jsem prohledal všechny. A mám za to, že prostě, já ten klíč opravdu nemám, protože jinak bych to odemknul. Hej, pokud někdo ví, kde ten klíč můžu najít tam k těm katakombám, k těm kopkám, tak mi řekněte, kde je, protože to by mě strašně zajímalo, i tady nemusím lítat příště, až půjdu zase natáčet další díl, tu nemusím lítat půl hodiny, než budu moc natáčet, protože já nechci začít natáčet tak, že tu budu 20 minut běhat a hledat klíč. Takže pokud mi chce někdo ulehčit tu práci, tak mi můžete říct, jestli si pamatujete, kde je ten klíč, protože já si to nepamatuju. Já si rozhodně takyhle detaily nepamatuju. Já bych tu hru musel dohrát třeba, nevím, pětkrát. Potom bych si to rozhodně pamatoval. Tady je ten klíč, jasný, blablabla, a tak dále, tady to. A já už si to vážně nepamatuju, takže je to pro mě znovu zajímavý to hrát znovu, takže tak jako tak, když jsem to dohrál, tak to pro mě je v podstatě, i když jako ty mise třeba znám, vím, co bude, takový ty hlavní věci, prostě vím, co se stane, ty hlavní věci, ale nepamatuju si takovýhle detailíčky, takže pro mě je to pořád nová věc. No, vůbec nevím, kde je ten klíč, snažil jsem se, myslím, promluvit se ještě tam s tím borcem, tuhle truhlu, tam taky nic není, dalších 5 šperháků a už jsem se na to vybodnul. Páni. Asi moc mluvím. A už jsem se na tu vitrínu tam vybodnul. I když jsem měl 5 šperháků, kdybych jich měl těch 8, protože já jsem si to nenačetl, když jsem vypotřeboval všechny ty 3, já už jsem si to teď nechtěl načítat, abych jich mohl mít 8. A kvůli blbý vitríně jsem si to, fakt jak říkám, byl jsem z toho frustrovaný, takže jsem se na to úplně vybodnul. Pak tady prohledávám, co se dá. I ty cely, když v těch očividně vůbec nic není. Vůbec nic. Pak to tady prohledávám, nemůžu najít ten klíč. Já vím, že určitě tady na mě křičí do ksichtu. Ale i když se na to dívám teď takhle, tak mi nenapadá, kde by ten klíč mohl být. Tady tu truhlu jsem prohledával, tam tu mrtvolu jsem prohledával, tady ty všechny stoly jsem prohledal, díval jsem se pod schody, do sudů, tamhle nahoře na ty stoly, nikde prostě nevím, kde je ten klíč, ani náhodou. Nevím, snažím se dívat i teď, jako jestli jsem náhodou něco neminul, protože to se mi stává dost často. Jako například Zaklínačově, když jsem hledal jednoho toho týpka, že jo, a on se mi tam objevil před obličejem, je ještě nápis nad jeho hlavou s jeho jménem a já jsem úplně přešel a dál jsem ho hledal, že jo. Takže jako já to se teď snažím tady koukat, jestli náhodou něco nenajdu a bohužel taky i teď nic nevidím. Takže to je asi, buď to je to se mnou hodně špatný, nebo to fakt je úplně někde jinde ten klíč. No vůbec nevím, nemám tušení. Myslím, že ten klíč tady hledám do konce videa. Ale to už za chvilku bude konec videa. Takže tak no. Příště teda se budu snažit, než začnu natáčet, najít ten klíč. No a tady už jsem z toho zase hotovej, tyjo. 2 frustrující věci ke konci, to už bylo na mě moc. Já jsem byl fakt šťastný, že už to můžu ukončit, protože už to je 37 minut, myslím. Ne, 34. Ty byla, já jsem myslel, že 37 minut natáčím. No a tady prostě jsem se na to vybodnul, šibalsky jsem to ukončil. A tak dále, no, však už to znáte. No jo, bye bye.
No a tady se tady s vámi rozloučím i já. Můžete kliknout na předchozí nebo další díl, tak to funguje. Když na to kliknete, tak vás to přinese do dalšího předchozího videa. A my se uvidíme příště. Já vám děkuji, jestli jste se dívali až sem na překomentovaný video. A mějte se jak chcete. Pokud právě teď jdete spát, tak dobrou noc.